Semifinálová série pokračovala ve čtvrtek na Hané. Domácí Prostějov vstoupil do utkání aktivněji. V čase 5:50 nedokázala obrana Valachu zachytit přesný pas Husáka směřovaný na Havlíka, kterého musel nedovoleným zákrokem zastavit bránící Jenáček. Sudí nařídil trestné střílení, ve kterém Havlík překonal Málka střelou nad beton. Vsetín se pak aklimatizoval na širokém prostějovském ledě, ale dlouho jej trápila nepřesnost v kombinacích. 2 minuty před první sirenou se dočkal vyrovnávací branky. Vše začalo u Kucharčika, který žabičkou poslal puk Klímkovi. Ten backendovou přihrávkou uvolnil Půčka a posledně jmenovaný dovedl pohlednou souhru Valachů k dokonalosti. V řádné hrací době další gól nepadl a tak muselo rozhodnout prodloužení. V nastaveném čase museli Valaši čelit přesilové hře Jestřábů. Tu sice dokázali ubránit, ale záhy inkasovali rozhodující branku. Zeman při rozehrávce zpoza branky nešťastně namazal na hůl Jelínka, který dokázal zaváhání vsetínského hráče dokonale využít. Prostějovu zajistil výhru 2-1 a snížil tak stav série na 1-2.